Podrobné informace o snímku vyvoláme tlačítky na zadní straně fotoaparátu. Volba přehrát a info. Nyní vidíme na displeji režim pořízení snímku. A pak postupně. Expoziční čas, slonu, EV korekci, citlivost, vyvážení bílé, rozlišení v megapixelech, způsob komprese snímku, datum a hodinu jeho pořízení. U fotoaparátu Samsung podrobné informace o snímku vyvoláme tlačítky na zadní straně aparátu. Přehrát a disp. Na displeji nyní vidíme citlivost, slonu, expoziční čas, použití blesku, rozměr snímku v pixelech a také datum pořízení snímku. U fotoaparátu Olympus XZ1 podrobné informace o snímku vyvoláme tlačítky na zadní straně přístroje, tedy přehrát a info. Na displeji vidíme režim pořízení snímku a pak postupně další údaje. Expoziční čas, slonu, EV korekci, citlivost, údaje o nastavení velikosti snímku a kompresi. Dále způsob zaostřování, vyvážení bílé, nastavení barevného podání, zde přirozené barvy a také datum a hodinu pořízení snímku. Pro pokročilé uživatele je k dispozici také histogram barev červená, zelená, modrá. EXIF je zkratka specifikující formát metadat, které jsou vkládané do snímku digitálními fotoaparáty. EXIF soubor v Picase zobrazíme tlačítkem Info v pravém dolním rohu plochy. V EXIF souboru jsou informace o velikosti souboru, rozměrech snímku, značce fotoaparátu, modelu fotoaparátu, datum pořízení snímku, datum úprav, dále jaká je orientace snímku, zda byl použit blesk, ohnisková vzdálenost, přepočteno i na 35 mm film, čas expozice, clona, citlivost a vyvážení bílé. Jaký byl použitý způsob měření, jestli byl použitý expoziční program. A potom je zde ještě celá řada dalších informací, které běžný uživatel nevyužije. V levé dolní části plochy je v Picase histogram pořízeného snímku. Na něm se zobrazují nejdůležitější parametry nastavené na digitálním fotoaparátu. EXIF je zkratka specifikující formát metadat, které jsou vkládané do snímku digitálními fotoaparáty. Základní informace o snímku se v Digicamu zobrazují v pravém horním rohu. V zobrazeném EXIF souboru jsou informace o velikosti souboru, rozměrech snímku, značce a modelu fotoaparátu, datu pořízení snímku, jeho orientaci, použití blesku, ohniskové vzdálenosti objektivu a také přepočtu na 35 mm kinofilm, expoziční času, sloně, citlivosti, způsobu vyvážení bílé, způsobu měření, použitém expozičním programu. A také se tu vyskytuje řada informací, které běžný uživatel nepotřebuje.
Jedno z tlačítek umožňuje zobrazit histogram snímku. Jako první se zobrazuje kanál JAS. Pro organizování archivu fotografií, jejich prohlížení, úpravu a dávkové zpracování se používají specializované programy. První ukázku správce digitálních fotografií představuje Digicam, původně určený pro prostředí KDE v Linuxu. Nyní je dostupný i pro platformu Windows. V ukázce použití Digicamu je využíváno řazení jednotlivých snímků do tematicky pojmenovaných složek. Při otevření složky je patrné, že snímky jsou doplněny značkami a hvězdičkami. Značky představují klíčová slova a jsou důležitá pro cílené vyhledávání snímků ve velkých archivech. Hvězdičkami zase značíme technickou kvalitu snímku, například dobrý, špatný, výstavní. Ze seznamu značek, tedy klíčových slov, značky ke snímku přiřazujeme nebo odebíráme. Při vyhledávání v archivu snímků pomocí značek je naše práce velmi rychlá a efektivní. Druhou ukázku správce digitálních fotografií představuje Picasa 3 pro platformu Windows. V ukázce použití Picasy je vidět řazení jednotlivých snímků do tematicky pojmenovaných složek. Při otevření jednotlivých snímků se v levé části okna objeví interní grafický editor. V tom je možné rychle provést základní úpravy snímku, tedy ořez, úpravu kontrastu, korekci červených očí, retuši a další. V pravé části okna se u snímku objeví podrobné informace, tedy údaje ze souboru EXIF. Výbornou funkcí Picasy je vyhledávání osob podle tváří na jednotlivých snímcích. Zkusíme si otevřít jednu složku ze snímky. Nyní vidíme, kolik snímků z obličeji osob je indexováno, ale nemá dosud přiřazené jméno. V pravém dolním rohu okna zvolíme otevření panelu osob. Ukázáním na obličej zobrazený na panelu osob se automaticky zobrazí snímek, kde se tento obličej vyskytuje. A naopak, při ukázání do snímku se ukazuje výběr obličeje. Pokud máme obličeje popsané, můžeme vyhledávat konkrétní osoby ve všech snímcích.